Hraníčko. To bude Big Beat, to se nebojím vůbec. A naopak jako možná, že je hezký proplouvat s těma. To je jako kdysi napsali, my jsme šli na Omnibus, jako že to byl s tím drvotou, ten jako to reggae a oni hráli industriál, ty. Jarda Palát, Pavel Zvolenský a já jsme hráli totální industriál, kde prostě snímači byli na pružině. Tak to uděláme. To bude cover. Kde seš? To chceš ty asi půl hodiny? Ale teď ti řeknu příběh, jo. Si představ. To je dobrý. Teď jsem si všiml, že máš zrcadlo. Já si vůbec všímám takových věcí, jo. Teď jsem si všiml, tam toho obrázku, venku toho obrázku, zrcadla. No a k tomu příběhu teda, jo. A ta se jmenuje Čau amore čau. Znáš to? To si pustíme, to je velmi dobrá skladba. Jako od hudby? Od hudby právě. A jedinej to zpívá právě ten levej zatloukal vlevo. Vláďa. Jo, on byl Bohouš vlastně. Bohouš je napravo, ano, a Vláďa. Byli, oni jsou spolu všude. No, že jo, zatloukal, až ti to pošlu. Hraju reggae na Máchově jezere, na chalupě mojí dále neteze. Brzy noci bude už večeře, rychle zavírej dveře. Rainers might be dance me the race is got to you. Rainers got to be my mates who's got to you. Red is got to my dad to see no red is got to you. Bye. Solo. Co novýho? No takže ve 3 ráno to je sakra nový. To je sakra nová skladba. Jo, my si dáme kafíčko.